Tady já si myslím, že jo. Tady si koupil to. Tady jsme to čili. Tady si to čili. Já jsem jenom takový nějaký. Dobrý, není vidět nic. To je, to je patička. Hele. To je fatečka, že to? No to je. Fatečka asi ne, to má většinou moje rovní zuby, nebo mě rovní pětky.